Tak jo, v pořádku, nice. Tak jo, takže vítejte u dalšího streamečku a potenciálně u čtvrtýho dílu Kenshi i na YouTube. My si dneska budeme zase chviličku chillovat, dáme si třeba hodinku Kenshi nebo něco podobného. A máme tady několik změn, vítám všechny na streamu, vítám Pantofleho a i další třeba co přijdou. My jsme naposledy na YouTube jsme došli s Vestrem tady k nám zpátky do vesnice. Unesli jsme jednoho ze takových nějakých chirurgů, to je nějaká prostě gilda chirurgů, je to nějaký lékař, kterýho jsme našli omráčenýho po útoku nějakých divokých zvířat. No a jednoduše jsme ho samozřejmě trošičku čopnuli, trošku jsme ho kidnapnuli a vzali jsme si ho k sobě do baránku a hodili jsme ho do klece. Takže teďka v podstatě se ho snažíme trošičku, jak bych to řekl, přesvědčit, aby se k nám přidal. Prozatím je to náš otrok. No a jinak tady máme už dvě postele, to je taky novinka. Máme jednu postel navíc, což je super, protože jsem zjistil, že se vyrábí jenom z kůže, který jsme měli habaděj. Začali jsme pořádně řešit ten výzkum. Takže máme spoustu věcí na výzkum, spoustu věcí na výrobu a spousta věcí se nám už vyzkoumává. Máme nějaký nový postavy už a i máme tady právě Pantofleho, který je zrovna s náma na streamu, takže pokud byste někdy chtěli, tak můžete přijít s náma na streamu. Pantofle je tato houba, takže je to stejná rasa jako já, ale na rozdíl ode mě je asi ta nejvíc brutální postava, kterou jsem v Kenshi zatím potkal a prostě má úplně nesmyslný statistiky. Téměř s každou zbraní je jako velmi dobrý, navíc se hrozně dobře uhýbá a co je úplně nejlepší, tak on vlastně... Děkuju Hoky za krásného sabíka. Ještě žiješ Hoky. Všechno... S přítelem taky. Všechno ti ukážu. Jo, ještě žiju. Je to tak. Takže děkuju za předplatné už 7 měsíců Hoky. Vítej zase mezi sabíkama. No a jednoduše jsem jenom chtěl říct, že teda tady z náš zdejší Pantofle je totálně najetej týpek. Má úplně brutální statistiky. A to ještě nevíte lidi, že já jsem mu s Vestrem koupil ve městě tyhle ty, jak se tomu říká, nějaký prostě pařáty, klos anglicky. Akorát tady se to jmenuje Tekokagi, jsou to prostě nějaký asi jako nějaký japonský název. No a s těmahle těma drápama má ten frajer 70 útok. Ve srovnání moje postava hlavní má minus 21. OK. Takže prostě Pantofle je totální jezdec. Může úplně rozmlátit armády sám. A víte, jak jsme ho získali? Pokud jste na streamu a nevíte to, nebo pokud jste neviděli YouTube video předtím, tak jsme ho získali úplně stejným způsobem, jak tohle toho týpka, což tenhle ten týpek bude. Ten bude Swiper, díky Swiper za komentáře na YouTube, takže pokud to vyjde, pokud ho přesvědčím, tak to budeš ty. Pokud najdu nějaký jiný NPCčko ve světě, tak prostě budeš to jiný NPCčko. Máme tady ještě před sebou další lidi jako Vestra a ještě nám psal nějaký další týpeček do komentářů na YouTube, tak na toho taky myslím, neboj se, jakmile budu mít další postavu, tak to budeš ty. Co jsem zač v té hře, co jsem byl, než jsi mě našel, než jsem tě našel tuhle tu postavu humanoidí, tak jsi byl Beak a teď si houba. takže tak. Si houba jako já. Jsme oba dva houby, ale to je lepší houba. Mnohem lepší houba. No, dobře, takže lidi, pojďme nějakým způsobem pokračovat ve hraní. My se teďka zapneme sneak mod, protože jaksi taksi nám tady prochází krajinou docela velká skupinka žirafů, což jsou poměrně nepříjemný monstra, ale oni jsou relativně neutrální. Takovýhle žaraf má útok 23, což není úplně nějak extra moc, ale má na všech končetinách 300 poškození. Já bych mohl zkusit na něj poslat Pantofleho, ale nejsem si úplně jistý, jestli chci, aby ho podsuchal, protože 100% by ti něco ubral. Ale zajímalo by mě, jakou bys měl šanci, no, nevím. Mimochodem, jsem furt jenom prodejná. Jo, Michale, seš pořád tady, ty seš tady. A vypadáš docela jako dobře, jsi asi nejhezčí člen naší posádky a nejlíp vypadáš, když nemáš helmu, takže to vypadáš zrovna nějak takhle, máš na sobě takhle dvě katany, což je taky docela jako velmi pěkné a ano, máš útok plus 3, takže jsi na tom líp než moje hlavní postava, pokud ti to dělá radost. A každopádně u tebe si myslím, že by nebylo vůbec špatný
Jo, a dívej, máš tady u sebe napsaný, že jsi otrok United Cities. A ještě nějakou dobu ti to asi potrvá. A je tady u tebe přímo napsaný, že ta frakce tě vlastní. A to ani nejsme my, jo, by the way. My jsme frakce Victorian, ale tohle je nějaká prostě frakce, od které jsme tě ukradli. Takže můžeš být rád, že jsme tě ukradli. Problém bude, až si přijdou pro výpalný, protože oni přijdou za jeden den, tak doufám, že tě nečapnou. No, každopádně, ty máš statistiky takový, že já jsem tě teďka trénoval na melee defense, abys měl aspoň nějakou defense, když na tebe někdo bude útočit. Takže jakmile odejde ten pták, anebo možná už rovnou teď, tak půjdeš trénovat. Půjdeš, jo, to není pták, já tomu říkám pták, ale on to je žirafo, ptáko, nevím co. Tak teď tady budeš takhle trénovat defense. Nevím, jak teda se trénuje defense na to, že když ty mlátíš dokonce beze zbraně, když mlátíš do panáka, tak jak se ti trénuje defense, to teda nevím, ale ty to asi nějakým způsobem zvládáš. My tady zatím s Izájou budeme zkoumat research, to je správný. Tyhle dva joudové můžou ležet. Rot je docela v pohodě, koukám, takže Rot už může pokračovat, ale Hitory si může ještě na chvilku lehnout. A s Rotiákem bychom mohli dělat co lidi? Můžeme jít určitě pro nějaký ty sudy s vodou tady. Já myslím, že tady už nějaký jsou. Ano, je to tak. My si dáme teďka... Proč se to seklo? My si dáme teďka tady do toho našeho baťohu takhle věci. Můžu to dávat na sebe? Můžu. Super. Ne, Rote, co děláš, pane bože? Co zase děláš? Kam běží ten Jouda? Je, on to dělá automaticky, jo? OK. Možná. Aha. Tak asi lidi. Asi to normálně Rot tady takhle jako dělá automaticky, nebo nevím, co tady vlastně teďka dělá aktuálně. Já vím, že nějaká automatika v té hře je, jo, akorát, že nevím moc, jak to funguje, ono to je takový jako specifický. Každopádně, já to zkusím ještě jednou. Asi jo, asi to nějakým způsobem nějak vzal k sobě a prostě s tím běžel zalívat. Tak to je docela slušný lidi, takže možná, že to skutečně takhle funguje, že on to prostě automaticky nějak přidá na to pole. Uvidíme. Jo, přidává to. Tak to je super. Akorát teďka nevím teda, co bude dělat. Nevím, jestli je tady nějaký status u něj. Žádný status tady není. A podívejte se na ně lidi. On má na sobě bounty. 75 tisíc těch kec. Já jsem ani nevěděl, že na něm je nějaká bounty. A na pantoflem je taky, ale jenom 3 tisíce. Na mě není žádná. Na Vestrovi taky ne. Na hokej je otrok. A takže Rot je nějaký úplně brutální bandita, tak to já jsem se ani neuvědomil. A možná, že lidi, my to děláme celou dobu špatně, protože já jsem mu dal třeba asi zbraň, se kterou možná nemá takový výsledky. On by měl mít zbraň, která útočí útokem jako kladivo. Nevím, jak se tomu teďka říká, no prostě tupý útok. Což znamená, že on by měl mít třeba nějaký palcát nebo něco podobného, protože tenhle ten meč, co má teďka u sebe, mu zjevně ubírá to poškození, což není úplně ideální. No ale to je jedno. Dobrá, pojďme teda řešit další věci. Já teďka budu muset tady těžit nějaký šutry, takže Rote, ty budeš těžit. Hitory, nebo víš co, pantofle, ty budeš taky asi těžit. Potřebujeme prostě co nejvíc těžičů. Tak, tenhle ten Jouda může vyzkoumávat, já budu řešit asi vodu. Tak, super. A s Vestrem zajdeme zase dělat nějaký brikule lidi. A ještě jsem chtěl jednu věc. Pane bože, teď mě došla jedna hustá věc lidi. Já jsem v posledním díle získal... Jo, tady je ten water barrel. Aha, OK. Já jsem v posledním díle získal... Co to tady dělá? On tady malně začal dělat to pole. Jak to, že Vestr to může dělat? Možná, že má nějakou farmářskou statistiku, ne? Že může něco obdělávat nějak to pole nebo něco. A zjevně tady jako něco vyrábí. Jo, on to ničí. Nebo neničí? No, počkáme, necháme ho to dodělat, schválně. Stejně ty naše pole stojí úplně za prd. Uvidíme, co se tady s ním stane. Co tady děje se. Aha, tak teď jsem z toho ještě víc zmatanej, teď je tady najednou 6 těch kytek.
to nejprve roste na tom poli asi jo, jako asi jo, ale vůbec nevím, co dělala, proč to ubývalo, teď to najednou skočilo na 6. Je to nějaký zmatený. Každopádně, já jsem chtěl udělat jednu věc, já jsem chtěl dát tady Rotovi novou končetinu lidi. My jsme našli tuhletu dreadleg, což je nějaká běhačská noha, nějaká brutální, takže my mu to zkusíme takhle přetáhnout. Tak, a teďka, když já si tady otevřu limbs, tak vidíte, že já tady mám končetiny a ty, které jsou otevřený, to jsou ty, které mi chybí a tam můžu dávat ty robotický. Takže já mu dám tuhle tu brutální drahou robotickou nohu za 30 000. Tak. A to by z něj mělo udělat totálního běhače. Tahle noha je na běhání a na steltování. Navíc má ještě nějaký bonusy do útoku bez zbraní, takže docela solidní. No a tuhle tu nohu potom později můžeme prodat, anebo ji necháme někde u nás v baráčku na nějaký další postavy, což se bude taky hodit. Nechal jsem si jednu ruku, kdyby náhodou někomu chyběla, spoustu stavebních materiálů, který jsem tady vzal a nějaký věci na výzkum. Tady tyhle ty blueprinty se rovnou naučím. A jo, a vidíte, našel jsem mapu, nebo koupil. Oh shit, počkat, schovat se, hoši. Co to je? Žarafové? Tak ty by mě mohli nechat. Já to uložím, lidi, já to radši uložím. Byl tam growing 30%, jo, asi jsem to zničil, nebo nevím. A nebo se to prostě muselo nějak vyplít, že tam třeba byly nějaký špatné ikonky. Teď už je tam growing, no, tak snad. Ale my budeme co nejdřív potřebovat tady hradbu, aby nám ty žirafové to nežrali, protože oni nám to prostě žerou a kvůli tomu jako to. Já jsem tady takhle postavil úplně debilně barák, jo, ono to vypadá jako retardovaně, ale já jsem to tady postavil kvůli tomu, aby ty žirafové nemohly odsaď chodit do toho kopce, protože oni můžou jít jenom tudy a potom až někde tady prostě, nebo možná ještě dál. Takže oni jakoby tudy mají teoreticky zablokovanou cestu. Ne úplně, asi úplně přesně, jeden žaraf tady vyšel kolem, ale uvidíme, no. Třeba to bude fungovat. A hele, já jsem ještě udělal to, že jsem, co jsem to dělal teďka? Tomu, co jsem to chtěl? Ne, oni už jdou sem. To jsou takový hajzlové a já je nemám jak zabít, pane bože. Víte co? My si to uložíme a půjdeme do bitvy. Já už mám dost, mě už serou ty žarafové. Ne, zabiju. Dobře, takže pojďme na to. Jak jsme na tom? Vestr má u sebe nějakou brutální zbraň, to je v pohodě. Útok nějaký má na sobě, encumbrance nemá nějaký velký. Rod by na tom mohl být líp. Mám nějaký palcát nebo něco? Bone hammer. Tohle to je blunt damage. Blunt damage, cutting damage. Teoreticky, že bych to přitáhl k Rotovi na chvíli a podíval se, jak na tom bude. Já mu to zkusím dát do ruky. Jestli to na Rotovi nebude nejlepší. Protože zjevně mu to nesedí, tam ta zbraň. No super, teď jsi to hodil na zem, super. Chápu. Doufám, že jsi to teď vzal. Teď jsem z toho úplně zmatanej. Jsem z toho úplně zmatanej, lidi. A když tohle má blunt damage, to má blunt damage 2,03, to by mu mělo pomáhat. Když sundám tohle? Ne. Tak teď se v tom nějak vůbec nevyznám teda. No víte co, necháme to takhle, nevím proč to tak je, každopádně pojďme do toho boje. Oni nám to budou chtít zničit. A jestli se přiblíží, tak jim naklepeme prdel. Ale oni už tady trochu bugujou, to je přesně to, co potřebujeme, aby se bugovali. Ještě nám tady někdo může pomoct těchto těch joudů? Ty jsi k ničemu, ty jsi taky k ničemu. Dobrý, tak nic. Oh shit, lidi, tohle to bude prdeli. Tohle to bude v prdeli, to bude bitva, hoši, to budu muset načíst znovu 100%, že jo? Maybe. Nežer mi to. OK. Ne. Ty šmejde, nech to bejt. Kamo, regulérně? Nevím, co se teď děje. Regulérně nemám tušení, co se sakra děje. Oni jsou úplně zmatený. Já prostě jak jsem jim to.
já jak jsem jim zablokoval prostě ten průchod, tak oni prostě nevěděli, co mají dělat. Tak to je cool. A dobrý, no, tak nic. Hele, v pohodě. V pohodě, nevadí. Nám se dokončil teďka výzkum nějakých těch hub, takže si podíváme na ty houby. Houby. Farming, že by to byl farming? Cabbage farm, tady to nebude. Buildings, camping, to asi taky nebude. Crafting. Crafting to taky 100% není. Musím zatím, jo, měj se hezky, pantofle, čau. Mining. Questing, ruins, storage. Kde bysme, no storage bysme taky potřebovali, hoši. Storage bychom potřebovali docela velkým. Neříkám nic. Storage building materials. To by se nám taky mohlo hodit, nějaký takovýhle storage. Hlavně, já si myslím, že když je ten storage takhle s těma panduláčkama, takže oni to můžou nějak ovládat sami, když jsou tam potom jako nastavení. Nebo něco podobného. Navíc tohle to je jenom na jeden iron plate, takže já to teoreticky postavím tady dovnitř, nebo to aspoň navrhnu, že by to tady mohlo být. Už jsem se naučil otáčet předměty, dělá se to v české klávesnici pomocí čárky a tečky, je to trošku retardovaný. Ale bohužel, takhle to prostě udělali autoři. A tohle to dáme sem, to vypadá dobře. Co tady ještě můžeme postavit? Shop counter, to jsou jakoby obchody a tak dále, takový koutky, to asi nebudeme potřebovat. Storage na stony, kolik stojí? Taky jeden iron plate a můžu ho mít hnedka vedle toho, takže možná, že lidi to dám tady taky, hnedka vedle. Ať si to tady prostě týpci obhospodařujou, jak potřebujou. Tak, vezmu rota, nebo počkejte, ještě dám ten. Storage, to nepotřebuju, tech, training. Fakt jako netuším, confirm, netuším, kde to teda to, kde se vyskoumaly ty houby. Dám tady rotovi dvě ty iron platey. Ty to budeš postavit, super. Nebo jestli to byl nějaký krafták? Je možný, že to byl crafting, nějaký ty houby. To je taky možnost. Tak, tady už se nám to staví. Hitory, ty už seš trošku při smyslech, ne? Tak pojď. Tebe už začneme využívat, protože oni když to staví dva, tak jsou rychlejší. Takže ten to postaví. Jako tahle ta krajina je nehostinná, ale na druhou stranu, když to tady člověk trošku naučí, tak tady má prostě docela pohodičku, že sem nechodí žádný lidi kvůli tomu. A zároveň prostě ty železní stromy jsou nekonečný zdroj iron plateů, což může být jako super pro některé situace, třeba jako pro kovářství nebo podobné věci. I ty šutry tady jsou dobrý, takže to taky může tady řešit borci. Ještě nám postavte, hoši, tohleto, běžte rovnou tam. Že já přemýšlím, jestli tenhle barák nepřestavím, to je právě úplně na hovno, no ale co mám dělat. Hele, to je jedno, postavím to tady, už to tady mám. Tak, super, teď to postavte, kluci. Já jenom doufám, že... jo, tady už jsou nějaký šutry, takže pantofle si to může dát k sobě. Tady ty rostouny. Hele, on to rovnou začal dávat dovnitř, to je super. To je parádička, hoši. Tak doufám, že to chytne i s tou storičkou. Tak, teďka to ještě musí ale překraftit na ten building materiál. Aha, počkej, to mi chceš říct, že on z těch šutrů vyrobí building materiál? Ty kráso. OK. Tak tím můžeme jako získat nekonečný zdroj budov a hradeb a všeho možného. Akorát na hradby nemáme zatím plánek na výrobu. Ale nevadí, tady máme building materiály, takže tohle, to tady budeme storageovat toto. Ten má u sebe ještě nějaký iron platey, to se bude taky hodit. Já přemýšlím, jestli pošlem něco někam jinam ještě. Jo, už vím, co jsem chtěl, chtěl jsem tu mapu. Hele, Rote, ty začni těžit tady. Hitory taky a ty běž pryč, super. A prosím tě, Vestře, ty máš u sebe tu mapu, je to nějaký Oni Castle, to by měl být nějaký. Prostě samurajský hrad nebo něco v tom stylu. Kam běží sám? Co tady jde dělat?
Jo, aha, dívejte lidi. On tam doběhl automaticky a dal tam ty building materiály, takže takhle chytrý to je. Tak to je úplně super, jako, to je fakt boží. Tak to, kdybych věděl, že takhle funguje, tak to už bychom měli docela zautomatizovanou tu základnu. Takže my, když si takhle postavíme dostatek těch různých automatických storageů a těchto těch věcí, tak potom to bude relativně dost jednoduchý si to mikromanagovat, že jo, ten náš hrad, nebo co to bude. Tak, já si teda konečně kliknu na tu mapu. Jo, on totiž stojí v tom kontejneru, to nechci. Right click to learn new locations. Jo, já mám otevřený furt ten storage. Teď? Tak, OK. Jedna lokace přidaná na hrad, teda na hrad, na mapu, a ta se nám objevila tady dole. Mhm, jasně, bráško. Takže tohle je nějaký hrad, ve kterém by mělo být, měly by tam být nějaký technologický zajímavosti. Takže my tam teoreticky můžeme poslat nějakou postavu, ať tam jde. Jenomže, my tam nemáme, vidíte, já to tam můžu takhle poslat, jenomže, to je tak zasraně daleko, že on tam poběží prostě několik dní. A mezi tím prostě může umřít na hlad, může prostě se mu stát cokoliv, což jakoby není úplně jako vhodná situace. A navíc Vestra zrovna budeme potřebovat. Takže tam potom pošlem nějakého joudu, ale určitě ne Vestra. Dobrý, já si tady ještě do tohohle toho building toho běž sem a nahážeme tam tyhle ty předměty. Super. Takže pojď. Máme tady i repair věci na roboty, máme i spoustu nových věcí na výzkum, takže tohle se bude taky hodit. Nechám si u sebe nějaký radši healy a tyhle ty věci, dám tady jedno trčko navíc, aby se někomu hodilo. Vezmu si k sobě ten, vidíte, to je super, to se mi líbí, jak automaticky to tam jde odnést, to je fakt boží. A tyhle ti borci to teoreticky taky tam budou potom odnášet, ne? Pantofle, jak seš na tom? Máš u sebe? Jak to, že se to nesprocesovalo? Kde je z toho ten building materiál? Nechápu, jak to funguje teda úplně moc. A uvidíme, jestli to nějak se chytne mezi sebou. Tak, Vester by měl být relativně vyložený, ale nemá u sebe žádný jídlo, takže ještě uděláme takovou jednu hovadinku. Někdo u sebe měl spoustu jídla, co si pamatuju. Někdo, jestli to všechno už nezežral. Dobře, tak půjdeme zpátky do té naší truhly tamhle. Vezmeme si k sobě nějaký to jídlo. Trošku to rozmístíme mezi naše postavy. Tak, super. Vidíte, že tady toho jídla máme mraky, takže já si tady nějaký vezmu. A super. Kdo ještě nemá jídlo? Ty toho jídla moc nemáš, ale něco máš. Ty tady máš bakulu jídla, takže to je v pohodě. Hoky, ty nemáš žádný jídlo, pane bože. Že já ti tam budu muset něco poslat. Tady máš nějaký krekry aspoň. A vysušený kaktus, co říkáš? Tak, vysušený kaktus si taky vem. Mhm. Izája taky nemá zrovna moc jídla teda. Takže Izájo, ty dostaneš určitě taky nějaký žrádlo. Dobrota, no já si myslím. Tak, teoreticky takhle nám to stačí. Ještě jsem chtěl zkontrolovat, ten má sílu 25 a ten má sílu 60, jo, tak ten je to nošení úplně nejlepší. Dobrý, já si vezmu zase toho našeho Vestra a vydáme se na další fighty. Mě by zajímalo, jak to fakt funguje, že on má jako takový nevýhody s tím útočit, ale ne, jako mně přijde, že by s tím měl mít výhody přece. No nevadí, hele, vezmeme ho a jdeme na různý dobrodružství. Oni tady budou zatím makat, budou tady zatím něco vyskoumávat. My se potom ještě za chvilku zase vrátíme a zkusíme se podívat, jestli se nám vyskoumí něco dobrýho. Když jsem ještě u toho, tak možná zapnu nějaký ten research na ty technologie, jestli tady něco mám novýho. Protože jsme přinesli nové knížky, vidíte, můžeme udělat nové věci. Máme tady panic room. To je nějaká malinká místnost, kde můžou všichni být v bezpečí, když třeba přijde nějaká armáda. Small house. Když potřebujeme něco většího než malou chaloupku, tak můžeme postavit prostě tohle z toho small house, což by se mohlo hodit. Crafting, fabric manufacture, můžeme vyrábět různý oblečení, tohle to zní docela důležitě. Defense, konečně defense lidi. Víte co, já si myslím, že nejlepší by bylo udělat nějaký ty defense věci. Tall fences to divide areas, to jsou ploty v podstatě.
volky, Japanese style. Já vezmu ty Japanese style asi, lidi. Co říkáte? Asi jo. Vezmeme ty Japanese style, to bude vypadat dobře. Dáme si je někde nahoru. Tak, podíváme se, co tady máme dál. Farming nás moc nezajímá, fishing taky ne, tyhle ty věci to má, tak nějak už máme. Storage by nás zajímal, ale ten zatím ještě nemůžem. A co tam ještě bylo? Ten crafting, to už máme všechno zavřený, no. Takže bohužel, budeme se teďka muset vystrčit s těma Japanese volkama, oni se nám zatím budou researchovat a hlavně potom budeme moct konečně stavit. My se teďka ještě vydáme tamhle, vydáme se dál, budeme se podívat teda, co se děje ve světě. Poběžíme tamhle dál kousek. Tak, já jsem si přines pitíčko. Výborně. Doufám, že taky se hydratujete. A budeme sledovat Vestra. Uložíme to, protože teď jsme udělali spoustu věcí. V této hře to člověk prostě musí furt ukládat. Je to tak. A pokud jste si nevšimli, tak máme u sebe docela dost peněz, protože já jsem prodal spoustu těch umělých končetin a všeho možného. Wow, to vypadá božsky tohle. To vypadá úplně božsky. To je super. Tak, vezmu to možná lidi zprava, protože předtím... Zpráva na ně útočilo dost lidí, tak teoreticky, nebo já projdu tím, podívám se, jestli tady nemají nějaký věci na prodej. I třeba nějaký otroky, nebo něco podobného, protože občas jste viděli, že ty otroci se rádi přidají k vám. Máme trošku lagy, musí se to načíst, a začíná písečná bouře, a to je vždycky jako taková kombinace nepříjemná. Takže pojďme se vrknout, jestli tady není nějaký otrokis, který by se chtěl přidat, nebo něco. Hele, tady jsou nějaký otroci, tak mrknem. Talk to Glenn. Talk to. Nic? Můžeš něco dostat? No, pokud nebudeš se mnou, tak ne. Na to můžeš zapomenout. Dobře, tak já si tě zkusím ještě koupit. Hele, jenom podíváme se, jestli nemá nějaký dobrý otroky. Má tady tu, wow. Tenhle ten otrok je docela actually dobrý. Je to teda 20 000 zátek. Ale je to Hiver Drone, což znamená, že má tuhle tu hlavu, takovou jak kladivoun. A oni mají docela dobrý statistiky, protože to jsou jakoby bojový varianty Hiverů. Ale samozřejmě jako je to 20 000 lidí, takže to bych asi úplně jako nerad investoval. Co tady má? Tady tahle ta nějaká krávoborka, ta je taky docela solidní a stojí 12. Mhm. Tady ještě něco zajímavého. Třeba tenhle ten borec není úplně tak marný, jako za tisícovku toughness má docela solidní. Akorát, že já mám strach, že oni se k nám prostě nebudou chtít přidat, no. Víš co, já si ho koupím a on prostě zdrhne. To tak prostě u těch otroků je. Oni to prostě dělají furt. A já ty otroky asi prdím, oni když se fakt nepřidají automaticky takhle z klece, tak... Většinou zdrhnou. Tak pak koupíš otroka za 20 000 a zdrhne ti, tak to není úplně jako ideálka. Ale mrknem tady k obchodníkům. Co tady mají a nemají? Dobrý den. Hledám stavební materiál. Máš něco? Máš. Výborně. Koupím. Nože, nůžky, prosím. Co máš ještě zajímavého? Nic moc. Já chci jenom stavební materiál. Tady tenhle ten frajer prodává jídlo, takže ten bude mít prd. Tady je nějaký šlechtic. Hej, mě vždycky udivuje, že tady ti trader, no ne ty trader, ale celkově všichni šlechtici mají úplně brutální statistiky. Jakože fakt, jak kdyby to byly úplně nějaký nejvíc vytrénovaný lidi v tom Kenshi, což jako nevím, jestli úplně dává smysl. Ale asi jo. No, nemá je úplně tak velký, jak tady ti samurajové, nebo co to je, ale i tak jako no. Tak, co máš? Jo, ten pravá jídlo, ten nám nic moc neřekne. Co je tady za lidi? Nějaký otroci. Půjdem do baru, a ještě tady je tenhle ten týpeček. Prodávám, kupuju, brousím, tohle beru, jasně.
Ironplaty už ani snad vyrábět nemusíme, ale víte co, radši si je možná vezmu. I když ne, má to 4 kila, ty vole. Co s tím budu tahat? Bo jo? A jo, tak vezmu je. Peněz máme dost. Na bedny a na tyhle věci. Tak, co tady je za frajery? Já taky přemýšlím, jestli je ideální, když s tím Westrem chodíme a jako ptáme se těch lidí, jestli se k nám přidají, protože on možná nemá úplně nejlepší jakoby statistiku s těma lidma, že jo? Protože prostě je to obrovský troll a možná teoreticky prostě se mu lidi vyhejbají, že jo? Máme tady někoho, tady nějaký skeleton. 3000 zátek za tohle skeletona a má 5 útok. Tak to nic, bráško. Ty mě moc nelákáš. Ty skeletoni nejsou špatný z toho důvodu, že u nich můžete vyměnit všechny končetiny, jo? To, tam to tak končí, no. A hele, tady někdo na pokec. Nic. Jo. Trošku bug bych řekl, a tak jako v pohodě. Prostě týpek s tím na Bejkovi si šel sednout na židli a pohodičku. Nevadí, vyjdeme z města. Jdeme hledat nějaký zajímavý situace. Ale tady někoho ládujou před hnedbama. To jsou jenom ti. To jsou jenom fugmeni. Mestře, pojď. Co mu? Ne, já jdu s Hitoriem, pane bože. Já jsi někdy překlikl na Hitoriho. To jsem nechtěl. Hitori, běž makat zpátky. Holo to líná, ty jsi zase chtěl toho, z té práce toho, ne? A proč bys třeba building materiálsi? Běž prostě makat. Hitori vždycky dělá nějaký brikule, jak v minulém dílu taky. To je proto, že to není nikdo z mých věrných fanoušků. Ty by brikule určitě nedělali. Hele, pojďme se podívat dál. Vyjdeme a půjdeme tamhle do... Víte co lidi, my jsme měli jít úplně kam jinam, ty vole. My jsme měli jít tady do toho města, tohle město jsme už prochodili 100krát. Já na to prdím, já udělám takovou změnu, jo. Co je tohle za frajery? Slave traders, no, tak to je jedno. Hele, já na to prdím lidi, já se vydám na druhou stranu. Fakt. Sice se teďka budu muset chvilku vracet, ale za cenu toho, že objevíme třeba úplně nějaký nový věci, třeba úplně nový obchodníky a všechno možný. A třeba to tam na té druhé straně bude úplně jako zajímavý. A taky už bychom se třeba mohli taky někam jinam podívat, že jo? Takže pojďme. Prosím tě, můžeš jít? Děkuju. Tady zase obíhá jak blázen. Ten mod s těma jezdcema se mi hodně líbí, ale ty bugy občas jsou jako crazy, no. A je to zajímavý, že v takové hře to není v defaultu. Že by lidi prostě na těch zvířatech jezdili. Ten autor to asi neuměl udělat tenkrát, ale myslím, že v té dvojce, co bude, tak to už bude. Pokud to nevíte, tak ten autor, což má to studio Lo-Fi Games, tuším, tak dělá dvojku. Což má být prequel k téhle hře. Kdy byly ještě obrovský civilizace v tom světě. A bude to hodně zaměřený na vodní svět, taky bude tam prý hodně jako vodních ploch a tak dále. Takže to bude docela opak k tomu, co je teďka. Ale má to jako mít podobný systémy, dost. Ale ku podivu třeba ty technologie prý budou jako, i když je to předtím, tak budou asi zajímavější, protože prostě Kenshi je jakoby dystopická budoucnost, která představuje jako ten svět, který se vyvinul a pak skončil, tak tam to právě bude o tom světě, který byl předtím, no. To jsem zvědavý, jestli tam dojdem. Já myslím, že to je někde tamhle nahoře. A po cestě teda doufám, že potkáme něco crazy úplně. Něco, co nám vytvoří krásný příběh, krásné vzpomínky. Je tam nějaký člověk? Nebo to není člověk? Asi jenom tráva. Tak pojď vestře. Ta mlha zrovna se musí rozjet, to je úplně klasika, tyjo. Člověk někam jde. A najednou mlha.
Víte, co jsme měli? My jsme v té base měli postavit kontejner na jídlo. A pokud je to automatický, tak ty lidi ho tam budou automaticky dát a automaticky si z něho budou i brát. Což by nám docela usnadnilo to řešení, jak rozdělat ty suroviny, nebo ty potraviny, tak. Co je tohleto za frajery? Tak to není úplně moc dobrý. To jsou normálně big things. A... OK. Following leader. Některý z nich je leader? Který z nich je leader? No, on bychom se měli rychle vyhnout, lidi. A hodně šupem, jako. Řekni mi jenom, že nepůjdeš přes ně, to mi všechno stačí. Tak. Parádička. Parádička, parádička. Jdeme dál, lidi. Tak kde je to město? Já jsem ho tady nikde viděl. Támhle možná. Ne? Asi jo. To bylo asi támhle to město. Teoreticky. Nevím, jestli bylo ještě nějaký tady tímhletím směrem. Ono se tady dá jít i do moře a myslím, že tam mám i nějaký módy na plavání a na lodě a takovýhle věci. Ale není to úplně asi ještě ideálně pořešený. A hlavně to ještě určitě nemůžeme dělat. A v tom moři se plave hrozně pomalu. Takže to je takový k ničemu teď. Oh shoot, tady jich je jak svině. Ale ta krajina je tady dost zajímavá, to musím říct. Ale ne, Vestře, prosím tě, utíkej. Prosím tě, utíkej. Prosím tě, utíkej. Ne. Ne. Ah! Dělej, zdrhej. Nenech se sežrat. Nenech se sežrat. Ne. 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 Teď se to ještě načítá k tomu. Pane bože, to je úplně extrémní stádo, pane bože. My tam ani nedoběhnem. Já ani nevím, kam běžím. Pojď, zapni turbobusty, Vestře. Pojď, jak ve fotbale ve Vendolí. Ne. Ježíš, on si prostě zastaví, když mu řeknu, až zapne boosty. No to jsem neviděl. Dělej, frajere, to zvládneš. Discovered Market, no to jsem rád, že jsem ho našel, ale mezi tím mě tady zabijou tyhle ty kruty. Vyžoukuj to. Vyžoukuj to, brácho. No do toho města doběhnu a oni ho úplně rozmasakrujou to město, jestli tam teda doběhnu. Dělej. Nenech se s ním vás. Ježišimaria. Dělej, brácho. Utíkej. Co je tamhle sto? To jsou další. Šišimaria. Ježišimaria. Dělej, brácho, to musíš dát, to musíš dát. Na to nechci běžet celý znova. Když mi asi nic nezbyde jinýho, no. To nemůže přežít, pane bože. Oni ho prostě vždycky zaseknou mezi sebe. Nebo ne? Možná ne, teďka. Možná ne? Pojďte, porci, pojďte, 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 pojďte. Horní slepičky. Kde jste? Tady. Pojď, kámo. To zvládneš. Horní slepičky. Běž, retarde. Dobrý. Dobrý. To je intenzivní akce. Kámo, on to, normálně to město zežerou. Úplně prostě to vidím, jak tam naběhnu a to město skončí. Ale víte co? Jestli se to povede a jestli tam doběhne. Pojď. To dáš, už seš kousek. Už seš kousek, pojď, brácho. Jestli tam doběhne, tak máme takových věcí. Takových věcí, které získáš. Z těch všech mrtvých stráží. Pojď. To zvládneš, brácho, to zvládneš. Pojď tady k těm hodným... týpečkům se sekýrkama. No, tak. Kámo, ne. Už jsi skoro tam, ty vole. Nevzdej to před hradbou. Nevzdej to tady. No, do hradby. Šup. Šup, Mongol. Tak je to vončo.
Tak je to ono. Teď se vyhýluj, brácho. Tak. Jak tahle slepice chce jít po mně, ale nemůže, to je dobrý. Tahle už to zvládla, v pohodě. Utíkám pryč. Tak. V pořádku, dáme si heala. Kámo, ti říkám, já jsem ti to říkal, tohleto město normálně skončilo. Čekuj to! On tady prostě úplně rozmasakroval ty frajery. A já tady na hradbě. A tenhle ten frajer vedle mě taky úplně, co bych střílel, k čemu, to já nedělám. Takový věci jako střelba, to mě moc netrápí. Sice mi tady masakrujou všechny moje lidi, ale pohodička. Jako intenzivní soubojíček, neříkám nic lidi. To mě fakt zajímalo, ale asi vyhrajou slavři, no. Asi vyhrajou slavři, ale i tak lidi, my si tady nalutíme úplně jako brutální množství toho masa, kůží a všeho možného, takže se nám i vyplatilo tady dostat trošku na prdel. Protože vlastně, jako jak říkám, vylutíme jak svině. Jdeme rovnou lutit. Rovnou jdeme lutit. A pohoda. Tak jo, jak jsme na tom? Hele, máme nějakou zežranou knížku, pohodička. Big things, všechno pobíráme. Mě by zajímalo, jestli si nějakou tuhletu slepici můžu dát do otroctví a pak ji přesvědčit, že může být se mnou, ale víte co, jako do té doby se s ní fakt tahat nechci po světě, takže... Já myslím, že tady je to vylutěný celkem. Ještě by mě zajímalo, zda můžu trošku tady vylutit tyhle ty frajery. Ale já mám pocit, že já je sice vylutím. Počkej. Ale aby jako po mně nešla ta armáda těch slavů, který druže jsem je okradl, že jo? A hlavně tenhle ten týpek je možná... Co tady ten týpek dělá? Jo, on odnáší nějakýho mrtvýho frajera. OK. Počkej, on nese... Slave Trader nese druhého Slave Tradera do otroctví, to je dost jako pravděpodobný tady v té hře. Já to vložím. Mají tady nějaký střelce na hradbě? Nemají. Takže sneaky. Sneaky, bitch. Let's go. Pojďme se podívat, co mají u sebe. Tenhle frajer má u sebe... nějaký věci pro ty bejky. No, oni jako, víte co, oni jsou jakoby namoudovaný tady tyhle ty borci a oni sebe asi nic moc mít nebudou. A když už to něco bude, tak to nebude mít žádnou hodnotu asi moc. To je prostě takový bezcenný. To nejdražší tady je to sedlo. A tyhle věci, no. Ale já nevím, jestli to jako nějakým způsobem nebaguje, nebo něco podobného. A jak zkusím mu to vzít, že? Co s tím má dělat, stejně umře. Počkej, tohle nic nestojí přece. Jak jsem to měl, jak jsem to mohl vzít? To je Jantarus. Jsem to vzal? Nice. Proč? Jo, aha, já jsem tyhle ty věci nevzal, já jsem je vyházel na zem. Ježíši Maria, to jsem celý já. Já jsem si říkal, že v tom inventáři chybí nějak jako půlka těch věcí. Pane bože, můžeš tam jít, děkuju ti. No nic, já to budu muset rychle poprodávat. Je tady někde nějaký obchodník? Dobrý den, chtěl bych trošku poprodávat věcičky, tady vypadá nějaký trader. Pojď vestře, prodáváš všechno, co máš, dělej. Je trošku zabagovaný frér. Dobrý den. Chci koupit nějaké věci. Aha, tak tady to asi moc nenakoupím.
To je prostě otrokář jenom. V baru možná, v baru prodám věci, to by šlo. Prosím tě, můžeš jít? Dobrý. Dobrý den, chtěl bych tady prodat nějaký věci. Máte tady frajera, co prodává? Hej, to je dobrý bar, ty vole, tohle. Nikdo tady nic neprodává. Jsou tady postele. Co jako revoluční bar? Tady je nějaký vendor a ten je samozřejmě zavřený, že jo? Protože je prostě noc. To je úžasný, ty vole. Hele, jdu si promluvit s tímhle týpkem, ten vypadá, že si chce pokecat, i když to není obchodník. Ještě počkej, ještě se podívám tady. Tak. Tady by mohl být nějaký prodejce, ano, tady je prodejce. Ukaž mi, co máš, frére. 21 tisíc, pohodička. Aha, já mu to neprodám, protože on to pozná, že mu to chci prodat. To je v prkínku. No nic no, tak ti prodám tohle. Tak ti prodám tohle všecko. To ti taky prodám. To dám na sebe, lidi. A jak to udělat? Jak tohle vymyslet? Můžu dát sem? Můžu. Tak. Tak já nevím, jestli ty sedla radši nemám vyházet. Možná jo. No, oni sebe zase takovou hodnotu nemají. Ježiš, já to zahážu na zem. Tak, dobrý. Už nemůžu zvedat. Ono se to stakuje po čtyřech jenom? Jak to? Asi jo. Já tady prostě vyhodím ty sedla asi. Kolik to má? To má 200. To ne, ani se neplatí prodat extra. To je silvelu 200. Asi jo. Asi to prodám. Teda vyházím, co s tím. A vezmu si prostě radši to maso, tu kůži a tyhle ty věci. To můžu aspoň prodat tady a nemusím se s tím ani tahat. Takže tak. Neobhospodařovaným pole, prostě vem ty věci. Tak, díky. Super. Kamo, on ho někam táhne? Nebo co to... Kamo... Co to dělá s tou hlavou toho ptáka? To nevypadá úplně legálně, ty vole. OK, no. Tak to nemusel byste dělat tady na veřejnosti, že jo? Jo, já vím, co dělá. On se snaží asi toho ptáka odtáhnout do šrotičky na mrtvoli. Akorát, že ten pták je asi moc těžký na něj nebo něco. A oni tady občas mívají totiž otrokářský města. Mají občas takovou pilu na otroky. Když prostě umřou, tak je tam hoděj. A tak no. Takže asi tohle se snažil dělat. I když je to dost crazy. A podíváme se tady. A zjistili jsme jednu věc. Asi se sem úplně nevyplatí chodit nakupovat, ale jsou tady dva obchodníci, tady je jeden, tady je druhý, takže teoreticky, ještě možná až otevřou ráno, tak se tady něco ještě poprodává. A pokecáme se tady s lidma. Ukaž mi, co máš, frére. Já ti prodám tohle. Co říkáš? To se ti líbí, viď? Jasný. Všechno tohle to prošlý maso ti prodám. Ještě toho masa mám pořád docela dost. Ty košky, asi si jich nechám třeba 6 na nějakou základní výrobu, ale jako většinu prodáme. Tyhle ty sežraný knížky, ono jako, oni se z toho dají vyrobit jedna knížka, když máš těch knížek 5. Takže jako úplně se to jako nevyplatí, já to prodám. Prodáme to všecko, prodáme ještě tohle zkažený maso. A co tady máš na výrobu? Nějakou zbraň a nějakou katanu. No, že prostě zbraně. Co takhle nějaký NPCčka tady? Je tady někdo na pokec? Možná bych se měl ještě doléčit radši. Tak, tenhle ten frér by si chtěl pokecat, má 8 a 8. To není úplně nejhorší.
Minus 6, minus 7, tenhle ten frér 9, no to by možná šlo. Tenhle ten frér, Skeleton Radio. Lidi, já jsem našel další rádio, co se k nám přidá. Že jo? Let's go. A chci, abys mě sledoval. Navždy. Nice. Takže máme zase tři skeletony, který jsou prostě s náma a získali jsme prostě jen, že jsme se s nima pokecali. Vůbec nevím, co to je za crazy mod. Předpokládám, že to je mod, ale jako nevadí mi to. A pokecáme s tímhle frajerem. No si chce povídat. Wester má zraněnou ruku, koukám. Možná bych ještě chvilku mohl to se léčit radši. Trošku to zrychlím. Vůbec nevím, co se děje u nás na základně, jo, mimochodem, takže doufám, že nic vážného. Tak. Hele, co ty frajere? 6 000 za tohle týpka se zase zbláznil, ne, zupad. Prej, říkej mi headshot, chceš zjistit proč, nebo chceš jako uhádnout proč? Něco s hlavama? Přesně tak. už jako, že sundal spoustu lidí. Potřeboval bych někoho s takovým skillem. Když mě postavíš za nějakou turetku, tak v pohodě. 7 500 zátek. No tak to asi ne, bráško. Jako zajímalo by mě, jestli opravdu má nějaký dobrý statistiky, ale jak to mám zjistit? Jakože můžu zkusit ho najmout a vyzkoušet, jestli prostě třeba fakt nemá nějakou dobrou statistiku. Teď jsem si to uložil. Zkusíme. Zkusíme ho najmout, jo? 7 500 stál. Headshot. Statistiky. OK, má 54 na turety a 49 na kuše, což jako není úplně špatný, když ho máme nějak, že bychom mohli mít nějakého týpka jako na dálku. To není úplně marný. Akorát bychom ho potřebovali přejmenovat, jak mám přejmenovat ty frajery? Já vím, že jsou nějaký borci ve městech, který ti umožňují udělat plastickou operaci. Takže teoreticky bychom ho mohli poslat na něco takového. A asi to nemůžeme dělat automaticky, takže to si budeme muset bohužel projít. A necháme si ho teda zatím a potom si ho zkusíme si když tak to. Mu dát nějakou kuši. On žádnou kuši asi nemá, že? Samozřejmě má úplný prd. Hele, tady je nějaký prodejce otroků. Prodejce otroků. To asi jako nic nemá cenu. Tak. Co tohle je za frajera? Jo, to je ten, co táhne tu slepici, pane bože. Já on tu slepici? On se tu slepici snaží dát do vězení? Nebo co to dělá ten pošuk? Asi jo? What? Je prostě, je úplně zabagovaný. On se snaží dát slepici do klece s jiným týpkem a prostě se to úplně baglo ta hra. No nevadí. A zkusíme počkat do toho rána. A mezi tím se podíváme, co ještě dělá naše druhá skupinka lidí. Takže počkáme chvilku tady. Co se děje tady u borců? Borci tady stavějí furt, šutry tady dělají. A vodu a všechno možný, takže tady to právě v pořádku celkem. Hitory se tady fláká samozřejmě. Jo, ona je mašina plná. Jo, takhle Hitory, ty jsi takhle chytrej. Tak co kdybys to dal do toho procesoru? No.
Jo, ono se to tam automaticky naházelo, super. A ty už z toho děláš tohle, teďka to doneseš. A půjdeš zpátky dělat? Nepůjdeš. To je Jouda, jasný. Hele, co tady je frajer? Tady přišel, teďka úplně na random tady přišel nějaký obchodník. Tech Hunter. To je nějaký lovec technologií a vypadá docela solidně. Docela najetě. Má dobrý statistiky. Pantofle, vyrozum se s ním. Proč mi nic neřekneš? Můžu ho nějak zkusit třeba jako sejmout a dát si ho do vlastní klece nebo něco? To asi je blbost, co? To asi je blbost. On se mnou nebude mluvit asi kvůli tomu, že jakoby nejsem to. Zkus si s tím promluvit ty máš robotickou nohu. On je robot, ty máš robotickou nohu. Nic? Ne. Tak to nechápu. Já bych ho zkusil zabít a hodit do klece, on by mě určitě nasekal prdel úplně, já to úplně vidím. Takže asi nic, no. A pojď asi makat, ne? Tak. A borci, ještě tady jsme vyvinuli ty japonské zdi. Takže zkusíme postavit ty zdi. Buildings to asi nebudou. Walls, tady jsou zdi. Japonské zdi. Stojí to jeden building materiál. OK, to nám nevadí. A jak to postavit teďka? Jak to teďka postavit, hoši, aby to dalovalo největší smysl? Možná, že bychom to prvně měli natáhnout tady odsud, akorát se to tady trošičku jako mírně baguje. Co to znamená, ta šipka? To znamená dovnitř nebo ven? Asi ven, typuju. Ty zdi jsou tak retardovaný. Asi budu se začít někde na větší rovince. Takže začnu někde tady. Víte co? Já začnu tady u té propasti, jak kdyby. Jo takhle, blue points towards enemy, jasný. Takže... Počkej, tak to jsem udělal špatně hnedka. Já musím tu zeď postavit nějak tady. Takhle to přesně nechci. Tyva, tak jsem retardovaný, asi jo? No to musím udělat z druhé strany. Já to postavím tady. Tak, teď je to správně. Takhle. A... Nevím, jak budu chodit teďka do základny teda. Tohleto... Kdo to staví? Tady jde dismantle. A tady bude ta gate. Tak. Takže tady dáš buildings, počkej, walls. Tady dáme gate. Tak. Aha, nedáme. Dobrý, tak ještě znič tuhle. Paráda. Znova. No, já to chci tady. Nemůžeš dát prostě rovně? Nemůžeš. No, tak to je nakřivo. Characters in the way. Teď tam není žádný charakter in the way. Ah.
není to úplně jednoduchý, to ovládání. Tak, super. Takže to bychom měli, confirm, parádička. A teďka musíme tady dokončit ještě tu hradbu. Taky dobrý. Takže tím bychom to měli udělaný takhle. Teďka to musíme ještě tady vylepšit z této strany. OK. A potom to tady už jenom jednoduše obženem nějak celý. A teďka by nám to jako takhle teoreticky mohlo skoro stačit. Skoro. Takže nám stačí, když si vezmeme building materiály, pokud se nepletu. Jo, takže ty je vyrábej a ty půjdeš pro building materiál. Jo, ježíš, já jsem na to postavil tu novou místnost. Takže já ty materiály už mám tady. Vezmu si je k sobě. No, zjevně si jich moc jako k sobě nevezmu. Kolik to stojí? 1. No tak, aspoň to budu dělat odsaď z téhle strany třeba. A ono to jako postupně bude v pohodě. Nebo víš co, kdybys tam prostě jenom přidával ty building materiály, šlo by to. Tak, OK. Víte co, ať tam máme ty materiály, pak už to může dokončit téměř kdokoliv. Takže teoreticky to bude stačit takhle. Kolik je na tu zeď potřeba? Building materiálu 5 na tu bránu. No dobře, no tak já to začnu dělat tady odsud prostě, to nemá smysl. Tak. Tady dám další kus. Asi to prvně dokončím. A on tady docela rychle, tyjo. On tady není úplně pomalý. Takže já se tady zatím vezmu Vestra. Podívám se do těch obchodů. Třeba může přinést nějaký další building materiály nebo podobné věcičky. Dobrý den, pane. Co tady máte za prodej? Jasně, hledám nějaký hadry, no. OK, no. Ten tady zrovna moc jako věcí neprodává, ale má tady aspoň nějaký jako věci na prodej. Ninjagi, to budou asi nějaký boty, ne? Nebo něco podobného. Hyper Rope, a to je asi něco takovýhleho. A k tomu alchemistická jacketa. To vypadá celá aspoň pěkně, ta alchemistická jacketa. Když jako ne úplně jako protektivně. No, tak ty jsi nám to jako asi moc nenabídneš tady. Půjdeme jinam. Hej, tohle město se zatím jako neprokazuje úplně moc dobře. Počkej, kde byl ten druhý obchod? Druhý obchod byl tady. Dobrý den. Co máte? Úplný blbosti, jasný. Nomad Cape Blueprint. OK, aspoň něco. Alchemistickou jacketu, to byla tam ta. Tak jak přemýšlím, jestli Nomad Cape k něčemu bude. Mám takový strach, že úplně ne. To nebude úplně jako dobrý obchod. Ale co je tamhle to? Oko. Jsou nějaký stromy? Stromy se těžit nedají, pokud vím. Tamhle v dálce je nějaký velký město lidi a to vypadá docela zajímavě. Nějak jako jinak, než tamto město větší. Celkově to tady vypadá dost zajímavě, tady tyhle nějaký technologické věci. Nebude tady spousta robotů a podobných brikulí? Z toho mám trošku strach, upřímně. A jako podíval bych se tam, jestli tam nějakou náhodou nebude něco crazy dobrýho.
A potom bych se třeba vydal možná k tomu baráku tamhle. Tak se podívejme. Podíváme se tamhle do té pouště, jestli tam náhodou není něco interesting. Teďka mezi tím pan Tofle nám tady dokončil už teď, předpokládám. Nebo ne, možná ještě. Trvá mu to. Tak ještě nedokončil. A už to bude mít, tak počkáme. Uvidíme, jestli bude dělat další rovnou, nebo jestli mu to nedojde. Hele, Discovered Fortress. Ježíš, já jsem si klikl už na tu další zeď sám. Našli jsme nějakou pevnost. Tak to mě zajímalo, jakou pevnost jsme našli. Jo, támhle to jo. To je město, kámo. Ale otázka je, budou tam proti nám nebo s náma? To vypadá, že tam budou nějaký roboti nebo něco. Ale jako zajímá mě to, jak se jedná. To vypadá hodně dobře. Běžte, borci. To je výpravečka. Konečně se podíváme na nějaký zajímavý místo taky. Storm Gap Coast. Já se to radši uložím. Mám trošku pocit, že tady to nebude úplně ideálka. Oh. Forbidden Zone lies beyond. Co tady je za nepřátelé? Nebo jsou se mnou? A vypadá to, že jsou se mnou, tyhle. United Cities. OK. Kámo, to je aha. Čekuješ to? Wow. Tak tohle je docela hodně cool. To zas musím říct, že je cool. Takže ono bude město možná i tamto druhý, tamto to oko. Jak to přímo říkalo, že jo? Nevím, kde to bylo už. Tady někde taky poblíž. Těžko říct. Ne? Aha, tak dobrý lidi, tak to můžeme načít znova. Alarm raised, my jsme neměli jít dovnitř, oni nám to asi jako chtěli prohledat nebo něco. Tak jako počkám, že jo, pokecám se s nima. Prvně. Pozjišťuju, proč jim tak vadím. Čekám, až to chvilku načte ještě. Jdem na to. Třeba mě tam ani nepustí, třeba to je nějaké jenom sídlo nějakého panovníka nebo něco takového, já nevím. Jo, vidíš to jo? Oni mě tam nepustí, ty vole. Ale? Já vidím peníze, hoši. Já vidím peníze. Ahoj, robotci. Ahoj. Kamu? Ty robotrádia dostali úplně totální bomby. Pojďte, robotci, hodní robotci. Tak to má vypadat, hoši, tak to má vypadat, přesně. Kamo, on už zase dostal úplně to ta... Počkej, bráško. Hitori tady dostává bombu. Já jsem tady teďka začal dělat hradby. Teď jsem začal dělat hradby, pane bože. To není možné. Počkej, to nás jako dostal jeden frajer? Musíte se nebránili, nebo co se jako tady stalo, do prdele? What the fuck? Jak to, že nás tady dostal jeden big thing? Pan Tofle by měl být můj nejsilnější frajer a on je totálně rozežraný na hovna. Ach jo, tak já budu muset zase načítat. Já vůbec nevím, co se stalo, že jo? Jestli jsem se tomu mohl vyhnout, nebo nemohl jsem se tomu vyhnout. Jestli jsem už fajtil. To vypadá, že už jsem fajtil nějakou delší dobu, ale
mám strach, že už se z toho nedostanu. To není dobrý, hoši. Co se tady děje prostě? Kde se tady vzala ta blbá slepice? Loading, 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 baby, loading, loading, loading. Tamhle jsou nějaký slepičky. Hele, víte co, zapněte si prostě sneak. Jo? Zapněte si sneak. Pantofle, ty už máš zeď postavenou, začni stavit další rovnou. Běž dovnitř. Vem si tady k sobě building materiál. A v klidu. Jo, já u sebe můžu mít tři, kdybych to věděl. Tak jsem si mohl vzít už třetí. Tak, parádička. No a teďka běž a postav tady zeď. Easy. Mezitím, co oni staví zdi, tak vy jste tady mohli mít tu příležitost a potkat ty roboty, ne? Doufám. He, to je nejhorší, že občas, když to takhle člověk najde, když to takhle naloaduje, tak oni se tady třeba ty roboti už nespawnou, protože oni se tady prostě spawnili jenom předtím, teď už tady být nemusí, že jo? To je takový trošku blbý, no. Hele, Hitori už postavil další věc. Teda Hitori, ten. No, Pantofle, takže pojďme se podívat. Pantofle už postavil další zeď a zjevně neumí stavět další, což mě docela sere, že to neumí automaticky. Ale co se dá dělat? Prostě to tady budeme se teďka vyřešit. Ať nám sem nechodí ty kruty. A takže stavej. My hledáme roboty. Nejsou tady nikde nějaký. Jo, tohle to jsem lidi slyšel. Tady ty paprsky světla, oni občas udeří do země a úplně to všechno spálí, takže když vás to trefí, tak vás to klidně zabije, což je takový docela na prd. No nic, ale tady asi v té poušti jako nic. Přišli jsme o ty pavouky, no, bohužel. Bohužel, co se dá dělat? To už asi teďka nezjistím, kde to bylo. Ale mohl bych jít do toho dalšího města, který jsme viděli tam v dálce, což bylo tamhle. O, oh, hele, tady někdo fajtí. Tady někdo fajtí, hoši. Tady jsou... The Blackbeards, to je, nevím, co to je za guildu. A bojuje proti Grass Pirates. Hele, v klidu. Pomůžeme jim, hoši, pomůžeme jim tady trošku. Pojď, sejmi toho Grass Pirata. Poběž sem. Jak seš na tom, Pantofle? Stavíš další zeď? Nestavíš, jasně, samozřejmě, že ne. Jak už jsou takhle daleko od sebe, tak to hrozně loaduje, no. Co rád dělat. On zase nemá building materiály, ty vole. The man visit on the way. Jo, už sem jdou ty, už sem jdou prodávky. Už sem jdou prodávky, tamtí borci. Vestře, jak jsi na tom? Koukám, že docela dobře. Můžem pomoct tomuhle frajerovi, teda pomoct, můžem mu pomoct usmrtit. Paráda. On to je robot, ty vole, ne, tohleto. Jo, to je robot. Takže my si ho takhle vylutíme trošku. Co má u sebe? Nějaký meče. Meče berem samozřejmě. Má u sebe i nějaký armorky. 12, no nic extra. V podstatě to, co máme na něm my. Vestře, čapni ho. Pojďme vylutit tamhle toho.
Aspoň má u sebe taky nějakou cibulu. 8, 18. No. Jako zhruba stejný materiál. Co ani nevyplatí prodávat, jo. Nebyli tady ti borci, se kterými jsem, který jsem zachránil? Se s ním chtěl pokecat, ne? To nejsou oni, ale. Usou? Usou slave tradeři. Grass piráti. United Cities. Kde jsou ty Blackbeardi? Ty to určitě nejsou. Oni zatím asi odešli ty vás zase. To je katastrofa. No nic no. Tak jdu sem. Polutím co se dá. Počkej. Tyhle to je, jo to je ten Blackbeard. A jo. You stop. Okej, no. Tak týpek normálně se naběhl na mě. A tohle to je císařské teritorium. Co tady děláš? Vypadáš jako anarchista. A připravte se, chlapi. A já říkám, co jsem udělal? Vyslechni mě. Chci se připojit k Empireu. Aha, vidím. A jak bys vyjádřil svoji lojalitu k říši? Pokleknutím. Dobře. Tak, takhle se udržuj. Jasně, pohodička, neboj. Budu hodnej jako blázen. Proč mám pocit, že oni ty Blackbeardy vyzabíjeli tyhle borci? Tenhle ten Blackbeard má 33 útok. Tenhle ten má 27. Možná víte co, já si chci najít nějakýho hezkýho a trošku si ho odnést domů. Cože? První z lidí. What the fuck? A zkusil se podívat, co má u sebe. Hele, má u sebe nějakou katanku, nějaký šípy, jako nevypadá úplně nejhůř. On je mrtvej? Není mrtvej. Můžu ho lootnout, můžu ho first aidnout. Tady nějaký grass pirate. Grass pirate, ten má u sebe aspoň nějaký věci. Má u sebe nějakou šavličku. Co ten grass pirate, co mám na sobě? Proč tenhle ten druhý má jméno? Jo, to je člověk. Aha. Jo, už to chápu. Už to chápu, lidi. Já se ho nemohl vzít, protože on měl na sobě... to... United Cities. Slave Trader. Jo, jasně, to byly dvě frakce, ještě navíc. Já jsem ho nemohl vzít předtím, protože on už držel někoho jiného. Rozumím. A tady se ještě prohledáme tohle frajera. Ten má u sebe taky kulový. Jako můžu ho okrást, ale asi tak jako dělat nebudu. Nebo jo? Nikdo toho nebude vědět, že jo, když to okradu. No tak jo, tak si to trošku si vezmu, že jo. Trošku si vezmu, to nebudu potřebovat. To přece nebudou potřebovat. Tak. Máme dvě těla. A ty dvě těla bychom mohli asi odnést k sobě zpátky, protože já mám strach, že ten barák, který je tam vzadu, nebo to město, takže to je taky jenom Slave Traders město, protože to vypadá dost podobně. Takže asi zajdeme domů. A budeme doufat, že nás mezi tím jako nevyzabíjí
nějaký big things, takže musíme ještě taky dávat pozor na to. Půjdeme tady k tomu městu, každopádně. Možná dovnitř. A mezi tím, co tady, borci. Borci tady stavějí. Musíme dát pozor, ať nám se zase nenapochoduje nějaká krůta přímo do baráku. To by bylo velmi nemilé. Emile. Loading. Tak trošku se nám to zaseklo. Už. Pantofle, nazdar, borče. Hele, potřebuji, abys tady doplnil věcičky. Tak, super. Teďka ještě naběhni do toho baráku tady. Vezmi věci další. Doplň to a postav to. Oh shit, tohle jsou ty výběrčí daní. Oni budou chtít prachy. A záleží na to kolik, no. No, ty stavěj. A... A, týpek si provídá s Hitorym, to vůbec není nikdo od nás, ne? Tak, pošli dám nějakýho reprezentativce, no to jsem já, nic jiného neumím. Věřím, že už máš jako na splacení 4500 těch peněz. Myslel jsem si, že jsou to 3000. Myslíš si, že žijeme ze vzduchu? To stojí prachy, když tady musíme jako tě navštěvovat. A taky jsou tam nějaký poplatky, takže dohromady to je 4500. Dobře. Good. No zaplatit mu musím, protože teďka by mě aktuálně totálně rozmaštili, ale tak jako do budoucna třeba to bude lepší. Uvidíme. Hele, už mi to skoro vyrostlo, borci. Já jsem vám to říkal, jak málo stačí. No, výborně, Rote, ty jsi tady už vyrobil nějaký ty matroše z toho, nebo ne? No, to nevypadá. Můžeš to zpracovat taky? Nemůžeš. Oh shit, proč tady ten žaráv jde přímo do té bejsky? Ne, další žaráv jde do bejsky. Hej, ty vole, teď mi to vyrostlo, to si děláš prdel. To jsou takový svině, já prostě budu muset počkat, až mi to vyroste. Oni to prostě zežrali. Super, no. Stavíš to nebo ne, ty vole? Stav to. Díky. Bohužel, no, co se dá dělat? A kde ten headshot, ty vole, tomu to trvá úplně 3 hodiny, ne, sem dojít. Ježíš, on je nějaký mrtvej. Oni na ní zautočili fogmeni. Tak to řeknu, ne? Ježiši Kriste. To je život, teďka se musím vydat zpátky. Tady týpek Scavenger se tady úplně brání. Ale nevím, jestli to úplně zvládne. Sám. Hele, já potřebuji natáhnout ty fogmeny. Ty vole, to je úplně armáda těch fogmenů. Já potřebuji natáhnout tady mezi sebe, no. Krása, fajtěte, moji malí minionci. Fogman. Vypadá, kdyby byl nějaký lepší než ti ostatní. Asi není. Ty sračko, přestaň mi do mě tady bodat. Mě tady sundám. Zapije, frére. No, zap toho, za mnou, ty vole.
No, konečně. Tak, ošetři toho. Ošetři headshota. Headshot to úplně jako nezvládl, ty vole. Ježiš, on mi umřel, ten Blackbeard. No krása, ty vole, tak teďka... Teďka jsem ještě přišel o toho, o kořist. Ježiši Maria. Jantaři, ty vole. Jeden úkol měli. Jeden úkol. No co s ním mám dělat teď? Jo. To mohl být některý z našich dalších postav, no, ale bohužel. Týpci tady prostě potkali armádu tyhle těch, no. Oni jsou tady v tom možná zalezli, dívej. Co tohle za frajera? Scavenger. Proč je Scavenger proti mně? Z jakého důvodu? Ono mě ví? A jde do mě? No není dobrý. Tak jo. V klidu. Scavenger má u sebe aspoň nějaký věci. Takže to je dobrý. Got caught stealing, to jsem rád jako, ale jako kdo mě chytil? Jak mě mohl někdo chytit, když kradu? What the fuck? To je docela silná zbraň, tyjo, tohleto. To není vůbec špatný. 5000 za takovouhle zbraň. Solidní. A ještě mám se nějaký hadry, to asi nic moc. Ty kalhoty nejsou úplně špatný. Jo, on si hraje na mrtvýho, tenhle ten fire. Jako není úplně ideálka tady. No, zkusíme tady ještě se podívat tady zpátky. Tady ty zdi postavený úplně na random. Tady kus, tamhle kus, tady kus. Hele, pantofle, postav tady, prosím tě, dostav nějak tu zeď, tyhle, tady, prosím tě, hlavně. Tady tu venkovní, to bude asi nejdůležitější teď. Co do ty, už zvedl byl nějaký building materiál? Skoro. Skoro jo. Paráda. Tak si ho vezmi. A začni tady stavět rovnou tuhle tu druhou zeď, jo. Paráda. Tak, Hitori, ty začni dělat tohle. A ty mu pomož, ať to je co nejrychleji. Dobrý, značka ideál. Teď už máme skoro celou zeď, hoši. Skoro celou zeď, už nám chybí jenom kousek relativně. Takže to se celkem vyplatilo. Pantofle, ty zase běž makat. A já nemám víc těch... Víte co, já tady postavím normálně na férovku. Ještě jeden ten mining procesor na ty shootery. Já tady dám ještě jeden prostě. Protože... Prostě se to bude hodit. To tam aspoň nějak logicky vedle sebe, doufám. Nebo taky ne, že jo, třeba. To je taky v pořádku. Tak. Dobrý. Hele, a teďka, Rote, ty vezmi pár shooterů z toho procesoru. A nebo já můžu vzít tady nějaký čerstvý, ne? No jasně. A nanos to do toho. Tak, takže máme teďka dva týpky, co vyrábí building materiály, takže za chvilku budeme mít dost zdí. Dva týpci to těží šutry, což je taky paráda. Hoky, ten tady prostě trénuje, už má melee defense 9, což je docela v pohodě. Izaya vyzkoumává, akorát mu to moc nejde.
A Vestr hlídá headshota, který si prostě lehnul. Headshot za 7500, velice úspěšný bojovník, ty vole, zatím u nás. Co je tohle? Jo, to je ten kamerabot, to je ten prostě robot, on někde ožil a vrátil se k nám asi, nebo já nevím, kde se tady vzal. Ale jako nevadí mi, že jo. Scavengers, je Scavenger proti mně, nebo ne? A co tady dělá, jako actually? Doufám, že ho nehýluje. The fuck? Co se děje právě teď? Doufám, že po mně nejde, jako. Dva headshoty tak už stávej. Kamo. Slave Trader mi právě teď jako krade mýho headshota? Jsi zase zbláznil, ne, brácho? Ty vole, to je katastrofa. To je katastrofa toto. Já už nevím, co s tím mám dělat. Polož zase headshota, ty vole, teďka. Vezmi tohohle frajera. Počkej, tak. Zahoď tohle. Vem tohle. Proč to nemůžeš vzít, jako? Jaký je logický důvod toho, že to nemůžeš vzít? Jo, ono to je moc dlouhý. Co tady ty kameraboti? On tady přišel další ten kamerabot a začali řezat toho scavengera? What the fuck is going on here? Můžu mu nějak poroučet? Bodyguard a tak ne, to nechci ani. A týpek má u sebe ty střelecký vybavení, co potřebuju, no, ale nevím, jestli mi to úplně vyplatí. Hele, co je tohle za frajera? Jasně, konečně nějaký štěstí, ty vole, prodám tady ty věci, zasraný. Hej, on u sebe nemá žádný peníze! No tak to už je normálně, to je nelogický, ty vole, to je nelogický, hoši. Jak? Já mu nic pro nemůžu, prostě on nemá prachy. To je gól. To je fakt gól tohle. Mně se ani jako nevyplatí od něj nic koupit, že jo? Psi jako, můžu si koupit lucernu, no. Koupím lucernu, abych si vytil a prodám mu za to, já nevím, tady tu rozbořenou sadu. Prostě, ani se mi to nevyplatilo. No nic, no. Týpek tady prostě prošel a ptá se kamera botu, jak se ti daří, jo? O, už jsme se nějakou dobu neviděli. No, tak ještě, abyste se viděli, tyhle. Frajeři tady úplně komunikujou. Hele, našel jsem, už jsem vyrobil boxes na farmeření, to je taky super. Podíváme se, jak se daří zatím tady našem borcům. Podíváme se, jestli už vynalezli nějaký zdi. Nebo vyrobili spíš tak. A hele, borci tady, ten tady procesuje, ten tady taky procesuje. To hrozně dlouho trvá, tyjo. To je úplně crazy, jak dlouho to trvá.
Kdyby to trvalo míň, tak už to máme tady zabezpečený a můžeme pěstovat, no ale takhle, takhle je to takový na prd. A já už žádný building materiály nemám, tuším. Ale radši se podívám. Kdyby náhodou. Hele, jo, Wester. Westerovi jsou na nic, no lidi. Westerovi jsou na nic. Izájo, prosím tě, u sebe, jo, tady taky nic není. To je na prd, no. To je na prd. Tak nic, budete muset prostě makat, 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 makat. Vás tady ani nebudu řešit. Budu tady chránit headshota a pak ho někam odnesu. Kdybych tyhle ty týpky mohl nějak vzít do sebe, nebo k sobě, aby prostě byli se mnou, tak by to bylo úplně skvělý. Ale jak? To oni tady úplně rozmydlili ty slave tradery, what the fuck? Teda slave tradery, ty scavengery. Free traders. Hele. Jo, to je ten můj? To je ten můj skeleton radio. A zabíjí toho. A už máme zase tři. Už máme zase tři roboty. Parádička. Parádička, nebudu se zlobit vůbec. Čau, chlape. Need you to be radio of my base. No tak to ne, to je jenom na dva týdny, já chci, abych se mnou chodil na furt. Takže to nic. To nic. Může se ten headshot probrat už, nebo jako co mu jebe prostě. Skvělá postava, ty vole. Leží a leží a leží a leží. Já si tady zatím budu stavět. Vyrobili jsme už nějaký storage, takže mrkneme si, nemůžeme dělat storage na, a na to jídlo. I když to asi úplně teď jako nehraje roli. Ale mrkneme prostě, co se nám tady povyrábilo. Takže máme nějaký storičky na jídlo, animal feeder, dokonce můžeš krmit i lidi. Food stores, jo, ten food stores by se nám hodil. General storage for all food items, characters can come here to get food when they need it. To je přesně to, co jsem chtěl. To je přesně to, co jsem chtěl, aby si lidi mohli brát to jídlo zdarma, jakoby, nebo zdarma, prostě z toho. To by se nám mega hodilo. Takže to potom hodím někde prostě tady třeba. A někdo to tady může postavit. A Izájo, ještě mě napadlo. Ještě mě napadlo, co kdyby jsi promluvil s tím týpkem, můžeš to udělat? Nemůžeš? Nemůžeš. Nevím proč. Si s ním nikdo nemůže prokecat. Co třeba Hoki? Hoki by mohl být takový svůdnej, ne? Nic. Okej, no. Prostě Surgeon prostě nic. Surgeon se prostě nenechá přesvědčit asi. Tady se to furt buildí, trvá to, trvá. Headshot se probral, hoši, headshot se probral. Easy business, odcházíme. Nebo asi neodcházíme úplně zrovna. Uvidíme, co se stane. Ježíš, on se plazí. Proč se plazíš? No dobrý, no. Tak aspoň jdem do toho města, tyhle. Aspoň jdem do toho města. Doufám, že dojdem až sem. Jestli zase po cestě potká nějakou armádu, tak, tak už ho tady nechám, protože tyjo, to je nevděčník jako svině. A už jsme se naučili i storage boxes asi jako na obyčejný předměty, tak to se taky bude hodit. Headshot, tyjo. Já nechápu, proč se ale plazí. Možná kvůli tomu čestu, jakože jo. Ale nožičky má v pořádku, tak... Nějak jako... Nevím, no. Můžete něco zkusit prodat? Tady ne, asi úplně. Tady v baru, že by...
Jo, v baru vlastně taky ne, tady prostě to je bar úplně o hovnu. Ale tady nějaký otrok. Talk to. Lidi! Máme dalšího týpka! A vypadá jako Lukáš! Našli jsme Hemika! Let's go! Tak to je parádička. To je parádička, tak to bude Hemik. Hemik. A já vím, já jsem slíbil, že bude další Olin. Oline. Ne, hovno Olin. Swiper. Swipere, myslím na tebe, bude z tebe headshot, anebo ten, jak si ho nesem do bejsky, neboj. Tohle to je můj kamoš, protože ten vypadá dost podobně. A bude mít hroznou radost, že ho takhle zakomponuju. Nemám nějakou velice výhodnou pozici. Ano, to by docela šlo. Shopping visit on the way to your vape, ten do mýho baráku, nádhera. Jo, tohle vypadá docela podobně, to je dobrý. Jo, to je ončo, to je ončo. Tohle docela sedí, to je dobrý. Tak. Parádička. Teď mu dáme nějaký dobrý číro ještě. Já myslím, že něco takovýhle by bylo dobrý. Přemýšlíme si to afro, možná to afro lidi. On kamoža sice nemá, ale vždycky ho chtěl, takže to by možná mohlo sedět. Jo, ty vousy, ty jsem trefil úplně 100%. Tak. Trošku víc do červena bych šel. Nádhera. Nádhera lidi, takhle to nechám. Teďka už jenom stačí ho samozřejmě osvobodit. Takže já se ho můžu třeba koupit, že jo? Já se ho můžu koupit, teoreticky, což bude takový nejistější. Asi, ne? Já nevím, jak to funguje tady v tom baru. Počkej, tady je dokonce ještě nějaký jiný týpek, co se ke mně možná přidá. Dostaň se z tohoto místa, když se ke mně připojíš. Nic, nechce se připojit, to je šmejt. Hemik, ten se ke mně připojil hned. A jak to vypadá? Headshot to ne! Proč headshot tam mlátí? Slave tradeři mlátí headshota? Proč? Co jsi tady dělal?
Co jsi tady zase vymýšlel? Týpek tady může prostě obchodovat, zatímco ho sekají ostatní, to je super. A víš co, já to budu muset asi vyřešit nějak jinak. Vestře, naběhni sem. Oni ho tady zatím umlátí. Já to nechápu, proč do něj prostě valej. Teď tady začnou fightit ještě další borci, ne? A no dobrý, hele. Já musím prostě vzít jeho. Oni ho odnášej. Kam ho odnesli? Dobrý, headshota jsem vzal. Počkej, mám teďka dva týpky v ruce nebo jenom jednoho? Jak to teď funguje? Kde je ten můj předchozí? Je tady vůbec? The fuck is going on, bro? Tohle je ten můj týpek. Tohle je ten můj Grass Pirate. A oni mu teďka ukradli. A my ukradli Grass Pirate, zatímco já jsem si musel ochránit toho. Ale tady tyhle ty města jsou totiž úplně jako na hovno, že jo? Protože prostě člověk tady jednoho týpka zachrání a druhýho mu ukradnou, no. To je úplně na nic. No nevadí, no. Co se dá dělat? What? Proč už jdou taky do mě? Tak teď už to vůbec nechápu. To musím znovu načíst, já vůbec nevím, co se stalo, ty vole. Vůbec nevím, co se stalo. Všichni prostě začali valit do mě. Dost nepříjemná situace. Nevím, kam se nám to vrátilo. Asi docela dost dozadu. Ale to je jedno, stejně už hrám hrozně dlouho. Takže už to asi necháme dneska. Už asi přestaneme hrát. Dáme si něco jiného. Já si to potom v klidečku ještě dořeším. Neboj, Hemiku, vrátím se pro tebe zpátky. Nemusíš se bát. Jakmile se tady týpek probere, tak naběhnu zpátky do města. Akorát ho asi už nepošlu do toho trkářského města, no. Proč mi přijde, že ten Vester už teďka nedrží toho Grass Pirata? Jo, drží teď. Můžeš vzít oba? Nemůžeš. Dobrý. Nic lidi, já to tady uložím, dáme tady save.